Zatím se to nepromítá, ale slyšet to je. Slyšet to je, naštěstí, tak jak jste přesně řekl, názory některých politiků. Naštěstí to nejsou názory všech našich politických představitelů. Naštěstí i ve vedení této země jsou lidé, kteří vnímají tu problematiku se všemi aspekty, které v sobě obsahuje. A skutečnost, že nám ruský partner řekne při jednáních, a proč vy tohle to děláte, ještě neznamená, že s náma nechce pracovat. Horší situace je v okamžiku, kdy začnete rozjednávat možnou dodávku, možný kontrakt, a ten místní partner se vás zeptá, a máte jistotu, že se nebudou rozšiřovat sankce a že se tato komodita do nich nedostane. A v tom okamžiku solidní český podnikatel musí říct tu jistotu, já mít nemohu, protože naše firmy nemají možnost ovlivnit přijímané sankce, jak jsme si všimli až na detaily, které se podařily, řekněme, trošku uladit ministerstvu průmyslu v tom minulém kole. Jak to bude dál, nikdo z nás nedokáže říct. Nakolik to bude pokračovat, jestli se to bude rozšířovat, jestli se to bude zužovat. A v tom okamžiku existuje významné riziko, že ten ruský odběratel řekne, tak je mi líto, ale já radši půjdu za dodavatelem, u kterého mám jistotu. Což znamená Čína, aby jsme nechodili tak daleko, třeba Švýcarsko, což znamená třeba Brazílie. Oni vědí, že i když v řadě případů i ty čínské produkty jsou dneska srovnatelným kvalitou technologickou úrovní. Už to není o tom, že by opravdu tam vyráběli jenom ty hračky se ftalátama, aby to děti nemohly cucat. Dneska je Čína opravdu extrémně, extrémně rozvíjející se ekonomikou a ta kvalita jde nesrovnatelně rychle v srovnání s ostatními nahoru. Extrémně rychle. Takže ta konkurence pro nás skutečně je čínská. To je další věc. A pak je tam pochopitelně ta evropská část toho neunijního prostoru, která dneska vydělává na tom, že se jí sankce netýkají a nebere ohled ani na americké sankce. A pak je tady ta Latinská Amerika, o které jsme věděli, že jde nahoru. Ono stejně tak jako naši dodavatelé, dejme tomu technologií, obráběcích strojů a podobně, pomáhali ruskému průmyslu jít technicky nahoru, jít nahoru kvalitou, jít nahoru technologickou úrovní, tak stejně tak jsme to pomáhali a vytvářeli jsme si konkurenci v té Latinské Americe. A teď prostě i ten Rus radši půjde technologicky malinko níž, ale bude mít jistotu, že ta dodávka se uskuteční, že ten projekt bude fungovat.